Kostelec patřil do sítě královských hradů, které obklopovaly cestu ku Praze. Byl založen jako královský majetek asi na počátku 14. století. K hradu tehdy patřilo 10 vsí. Kostelec tehdy představoval skutečnou pevnost. Jádro hradu o půdorysu poloelipsy bylo uzavřeno u vstupní brány oblou baštou. V roce 1449 byl hrad poprvé obléhán královským vojskem Jiřího z Poděbrad. Následující rok byl dobyt, hrad pobořen a hradby rozmetány. Pustý hrad dostal králův spojenec Zdeněk Konopišský ze Šternberka, který opevnění brzy obnovil, avšak v domácí válce zelenohorské jednoty, vedené Šternberkem proti králi, byl kostelec znovu obléhán a v červenci 1467 opět dobyt a rozbořen. Obnoven už nebyl a časem se změnil v zříceninu. Jisté ale je, že sem v roce 1832 zavítal Karel Hynek Mácha a romantickou zříceninu si nakreslil. Thank you.